Vítejte u zpráv z Ústeckého kraje s datem 2. května. V Ústeckém muzeu začala výstava sochaře Bílka, derniéra klubu rváčů v činoherním studiu Ústí nad Labem. Pěvecká soutěž Little Star jde v Litoměřicích do finále. Místa přátelská seniorům v Litoměřicích pokračovala procházkou po cyklostezce. Na Litoměřickém nádraží můžete navštívit pojízdné muzeum Legio Vlak. Ve čtvrtek 26. dubna byla v muzeu města Ústí nad Labem zahájena výstava sochařského díla významné osobnosti výtvarného života Ústecka druhé poloviny 20. století Michaela Bílka. Na výstavě, která potrvá do 1. července, jsou prezentovány více než 20 monumentálních figur lidských bytostí, které se přes své každodenní životy vztahují ke hvězdám, tak jako samotný jejich autor. Tak osobnost Michaela Bílka se formovala v 60. a v 70. letech, kdy se ustálila v takovém relativně velice jednoznačném a zároveň solitérním uměleckém výrazu. Pracoval celý život ze dřevem, s polychromovanou dřevěnou plastikou a vycházel formálně z gotické plastiky, kterou se hodně inspiroval, ale také z lidového řezbářství, třeba z Betlému. A k této vlastně sakrální lidové nebo gotické plastice se potom vlastně obloukem na sklonku života vrátil, když vlastně svoji potřebu hledat smysl života, který hledali skrze svůj zájem o astronomii a sledování hvězd, tak ve finále ukotvil v křesťanské církvi nebo křesťanské víře, dal se pokřtít a vlastně ta tematika jeho soch nebo jeho plastik začíná být čím dál tím víc sakrální, podobně jako ty Madony nebo ty Kristové v kapličkách na rozcestí, z kterých původně vycházel. Já znám málo sochařských projevů, které jsou takhle absolutně přístupné, srozumitelné a lidové, právě možná i díky tomu, že vycházely z těch původně lidových plastik. Je to jako když jdete na prohlídku lidového Betlému. Jsou to úplně civilní, srozumitelné, s velmi laskavým humorem podané plastiky. Já myslím, že to je úplně naprosto vstřícná výstava, jakých je málo. Muzeum plánuje také řadu komentovaných prohlídek. Počítáme s tím, že v rámci výstavy budeme připravovat nějaké komentované prohlídky. Uvidíme, jestli to spojíme i s nějakou procházkou po realizacích Michaela Bílka právě po Ústí nad Labem. A samozřejmě také chystáme věc, která by měla jakoby dovršit tu naši práci na přípravě této výstavy, na které se podílelo kromě Ústeckého muzea i oblastní galerie v Liberci. Některá díla zapůjčila Severočeská galerie v Litoměřicích. Pracovávali jsme na to různé přípravné rešeršní práce a z toho všeho nám vyšlo, že dáváme dohromady publikaci, která poprvé shrne vlastně život a dílo Michaela Bílka v jeho nějakém komplexním pohledu. A tuto knížku samozřejmě bychom rádi do léta vydali a jako doprovodnou publikaci právě k výstavě. Více informací o výstavě i sochaři Michaelu Bílkovi naleznete na webových stránkách www.muzeumustí.cz. Více než stovky repríz se v činoherním studiu v Ústí nad Labem dočkala inscenace Klub rváčů. Dramatizace legendárního románu Čeka Palanuka v režii Filipa Nukolse se rozloučila slavnostní derniérou. Pro mě dnešní večer byl skvělý. Já jsem se trošku bál od té derniéry, že to bude takový trošku jako uvolněný a bylo to podle mě nejlepší představení za těch 10 let, takže jako klobouk dolů a děkuju. Já myslím, že nám to dalo takovou divadelní dospělost, no. A velkou vlastně důvěru v ostatní a nechat pocítit i důvěru v sebe a zároveň jedna taková perlička díky tomu, co se tady všechno dělo v Ústí, že není na to skončit něco ze svý vlastní vůle. To je dobrý. Je to obrovský vlastně vedle těch lidí jako tady vyrůst. My jsme začínali jako jaký ucha a najednou prostě jako jsme nějak v té branži něco dokázali a vlastně je skvělý vidět na tom divadle, že to furt roste, jakože to je vlastně to, co má ten obrovský smysl, že to prostě je pořád, může být aktuální a vznikají nový kontexty a ta věc se prostě mění a je pořád hrozně živá a tady se to stalo tolikrát a v tolika různých významech a my jsme všichni vyrostli a nejenom máme děti a koukáme na to sami a říkáme si, teď už je to o nás vlastně mnohem víc, než to bylo předtím. A je nás taky nabadla barbarská myšlenka, že vlastně ta derniéra nemá smysl, protože vlastně teďka konečně víme, o čem hrajeme, ale právě možná proto to ten smysl má. A bylo to prostě skvělý, jednoduše skvělý. A já strašně děkuju. Neskutečný výdej energie, neskutečná prostě euforie z toho, že můžeme dělat něco, co nikdo jiný na světě dělat nemohl. Neskutečný prostě od lidí, jako od diváků, nadšení, prostě opravdu jako show, která trvala 10 let a
a která byla prostě neskutečná, to nejde popsat slovy. Příběh mladého muže odkojeného televizí a opuštěného bohem, který vede naprosto normální život, ale bojuje s nejtěžší formou nespavosti, měl premiéru v roce 2008 a patří k nejúspěšnějším inscenacím v celé činoherácké historii. Toto představení je emotivní a surové, ale zároveň vtipné a nesmlouvavé. Pro jednu generaci dnes již velmi známých herců také zcela výjimečné. Klub rváčů si totiž zahráli po slavném filmu jako jediní na světě. Želízka v ohni na podobný úspěch má ovšem činoherní studio také ve stávajícím repertoáru. Ústí nad Labem by se mělo uvědomit, že má to, co nemá nikdo v České republice. A není to právě jenom o to, že se tady generují velký jména, ale o to, že prostě tady v Ústí nad Labem je prostě možnost se soustředit na tvorbu a na to dělat prostě dobrý divadlo a že tady může být odtržený od všeho a dělat věci výjimečně a po svým a z toho prostě můžou vzniknout dobrý věci. A myslím si, že činohrák fakt zaslouží mnohem větší podporu, než má. A že by si fakt Ústecký kraj a vlastně celá Česká republika měla vážit regionálních divadel a toho, že prostě je vlastně mimo tu Prahu právě vznikají ty buňky a ty líhně prostě těch velkých věcí v té odtrženosti a v nějaký koncentraci na práci. A já vlastně děkuji Ústeckým kraji, že to tady vůbec jako může být, když to bylo komplikovaný. Tak jenom to tak udržte, prosím. A je to i o penězích. Není to jenom o tom entuziasmu. Tak já jenom přeju činohráku, aby to tak bylo dál a přeju to všem regionálním divadlům a samozřejmě i pražským. Protože si myslím, že je to fakt výjimečný a Klub rváčů je toho důkazem. Klub rváčů byl naše výkladní skříň, byl jako naší generace a přesně se tady spojilo to, co jsme se všichni pokoušeli dohromady, aby nebyl rozdíl mezi tím, jestli jsi herec nebo režisér nebo kulisák a tak, aby to tvořilo společný organismus a vlastně v tom Klubu rváčů to tak nějak jako prezentovalo. A to byla obrovská síla činohráku a furt je. A to prostě drží Pepa Řábek a ty lidi, co tady budou a pokud tady budou dál, tak to vždycky tak bude. Projekt devastace, zničit civilizaci, abychom ze světa mohli udělat něco lepší. Představ si, že máš generaci mladých, ano mladých, silných, mužů a žen. Nejbližší premiéru si v činohráku můžete užít už tuto sobotu 5. května, kdy se divákům vůbec poprvé představí konverzační komedie Zbytky záře, která se odehrává v ústavu pro vyhořelé a jinak se životem nespokojené jedince. V hlavních rolích uvidíte Jana Plouhara a Michaelu Rikrovou. Na premiéru už sice žádné volné vstupenky nejsou, ale na úterý 15. května v 19 hodin lístky seženete. Little Star Litoměřice, tak se jmenuje pěvecká soutěž, která měla před 7 lety pouze regionální ambice a v posledních ročnících už hýřila mezinárodní účastí. Jednotlivci ve věku od 10 do 18 let soutěží ve třech věkových kategoriích a pro vítěze budou připraveny zajímavé ceny, jako je sladký dort nebo poukaz na 14-denní pobyt v Talent Campu od společnosti Talent Company, která je současně partnerem soutěže. Samozřejmostí je i titul Little Star 2018 pro celkového vítěze. Na 7. ročník soutěže Little Star zase přijeli soutěžící z úplně celé republiky, dokonce i ze Slovenska. Takže opět jsme soutěží mezinárodní a je to opravdu ze všech koutů. Letošní ročník byl rekordní, přihlásilo se 111 účastníků. Je teda pravda, že teď při té registraci jsme zjistili, že někteří odpadli nebo že onemocněli, ale zatím jsme asi na 103 soutěžících celkem. V semifinále se soutěží ve třech kategoriích, je to rozděleno podle věku. Podmínkou je, že soutěžící poslední kategorii nesmí dosáhnout v den semifinále 18 let. Vybírá porota z jednotlivých kategorií, které jsou vyhlašovány jednotlivě za sebou. Postupně po té, co skončí, tak jsou vyhlašovány samostatně a bude postupovat zhruba 23 soutěžících. Kategorie nejsou rovnoměrně zastoupeny, takže určitě to nebude striktně dáno, že z každé kategorie určitě stejný počet, ale bude to záležet i na tom, jak budou ty zpěváčci šikovní. Semifinálová porota je složena tady z našich místních zdrojů. Je v ní Jirka Ospalík z základní umělecké školy, Petr Donev z umělecké školy v Libochovicích, Mirka Dolejší, zpěvačka kapely Relax a samozřejmě náš světoznámý Rostě Pechoušek. Zatímco finálová porota bude opět o něco hvězdnější, sedí v ní Zora Jandová, Michal Kindl, Tomáš Sehnal z kapely Hodiny a paní Jana Balašová, která je profesorkou Pražské konzervatoře.
Finále soutěže proběhne v Litoměřickém hradním sále 11. května. Celou akci bude moderovat Lumír Olšovský. V rámci 6. ročníku akce Místa přátelská seniorům, která odstartovala v březnu, se v sobotu 26. dubna uskutečnila také malá procházka po cyklostezce z Litoměřic do Žalhostic, která končila malým překvapením. Tak dnes se uskutečnila již 7. akce Míst přátelských seniorů. Dneska ji pořádá Klub českých turistů, který připravil tuto akci. A vlastně z Litoměřic jsme se vydali tady do Žalhostic ke Koníkovi, kde na účastníky akce čeká občerstvení a muzika. O akci je zatím velký zájem, účastní se nám pravidelně tak 70 seniorů, takže jsme rádi, že se zatím účastní tolik lidí. Procházkou do Žalhostic Místa přátelská seniorům rozhodně nekončí. Již 4. května proběhne Den aktivních seniorů v Domově dětí a mládeže Rozmarín. Více informací najdete na www.komplanlitomerice.cz. Na vlakovém nádraží Litoměřice město můžete v těchto dnech navštívit Legiovlak. Pojízdné muzeum seznamuje návštěvníky s historií československých legií a uniformovaní průvodci v něm školy i širokou veřejnost budou vítat do neděle 6. května. Je to projekt Československé obce legionářské, ve kterém ukazujeme repliky různých typů vagónů, kteří naši legionáři používali za občanské války v Rusku. Tam na Sibiři měli celkově nějakých 259 vlakových souprav, bylo to 11 000 vagónů a my právě v těch různých typech se snažíme návštěvníkům ukázat, jak vůbec ti legionáři na té Sibiři pracovali, žili, bojovali, cestovali. Už čtvrtým rokem jezdíme po České republice a byli jsme i na Slovensku. Zájem je opravdu velký. My vždycky ve všední dny máme rezervované dopoledne pro školy, takže to tady obvykle bývá hodně školních exkurzí a odpoledne potom pro veřejnost. Ale kdo chce si to individuálně projít z veřejnosti, tak může přijít třeba i dopoledne. Velký zájem veřejnosti o Legiovlak potvrzuje i skutečnost, že se za ním lidé neváhají vypravit i ze vzdálenějších míst. My jsme se na ně chtěli podívat už delší dobu, my jsme ho vychytli jednou. Do Oseka nám to bylo daleko trošku, tak jsme přijeli sem se podívat, jak to prostě vznikalo, ty legie, co tam naši dědové a pradědové prostě prožívali. To jsou nádherné ty úvody, popisky, prostě to je nádherně popsaný. Jak již bylo řečeno, kdo chce Legiovlak v Litoměřicích navštívit, měl by si pospíšit. Po neděli se totiž vydá na další cestu do Mělníka. Miláda Tour 2018 pokračuje v květnu svým cyklozávodem. Oblíbený závod se zázemím v Roudnikách startuje 5. května dopoledne dětskými závody a o 14 hodin hlavními závody. Návštěvníky přivede nejen přímo k jezeru Milada, ale představí i vzdálenější kouty okolí. Trasy jsou svou náročností a profilem vhodné jak pro otřelé bikery, tak i pro rodiny s dětmi v rámci rodinného závodu. Tradičně početné dětské startovní pole si znovu přejde na své v dětských závodech. Součástí závodu bude také zajímavý doprovodní program. Chybět nebude skákací hrad, malování na obličej nebo třeba bike trialová show. Bližší informace o akci najdete a registrovat se můžete na webu www.miladatour.cz. Dne 12. května otevřou lovosické společnosti Lovochemie, Preol a Preol Food své brány široké veřejnosti. Pro návštěvníky bude v rámci dne otevřených dveří připraven zajímavý program s exkurzemi do chemického areálu a vybraných provozů s odborným výkladem, názorné ukázky techniky a činností hasičského záchranného sboru i výstava železničního vozového parku. Nebudou chybět doprovodné aktivity pro malé návštěvníky jako chemické pokusy s maskotem Fertíkem, při kterých se naučí vyčistit vodu či vyrobit gel, stanou se malými zahradníky nebo se mohou zapojit do soutěže v kreslení. Pro účast na akci je nutná registrace na dot2018@lovochemie.cz. Další informace k aktivitám, pravidlům a organizaci akce obdrží účastníci dne otevřených dveří na základě odeslaných registrací.